Dobrý den, dnes budeme mluvit o Kanadě. Kanada patří do anglosaské Ameriky a patří mezi nejvyspělejší státy světa. Je to vlastně druhý největší stát světa, jeho velikost je téměř jako Evropa. Tady máme hranice Kanady, tak to přibližně. Je to stát, který je větší než Austrálie, větší než jeden z kontinentů. Má 35 milionů obyvatel, což je velmi málo pro srovnání třeba s Evropou, s kterou je téměř velikostně shodná, jen o něco menší. Tak Evropa má zhruba 740 milionů obyvatel, takže asi 3/4 miliardy obyvatel. V Kanadě na stejném území žije pouze 35 milionů obyvatel. Můžete si spočítat, kolik připadá přibližně na jednoho Kanaděna Evropanu. Je jasné, že je to dané zejména přírodními podmínkami. Člení to z té hranice. Břehy omývají tři oceány, jednak je to Tichý oceán, jednak je to Severní ledový a jednak je to oceán Atlantský. Má nejdelší pobřeží na světě, to pobřeží je velmi, takže to pobřeží je velmi členité, to znamená, že je to stát s nejdelším pobřežím na světě. Na severu ta členitost je asi nejvyšší a ostrovy Kanady zasahují velmi hluboko do Arktidy. O Arktidě jsme vlastně mluvili v minulých hodinách. Ty ostrovy tvoří kanadské arktické souostroví a největší z těch ostrovů je Baffinův ostrov, který je pátý největší ostrov světa. Potom je to ostrov Viktorín a tady ten na severu ostrov Ellesmerův. Mezi Ellesmerovým ostrovem a Grónskem je pouze velmi úzký průliv, takže tady vlastně Grónsko, které stále ještě patří Dánsku, je jen velmi úzkým průlivem oddělené od Kanady. Z těch ostrovů ještě na východě je Newfoundland a na západě ostrov Vancouver, Vancouverův ostrov. Z poloostrovu nejvýznamnější, největší je poloostrov Labrador a potom je to poloostrov Nové Skotsko, kde tady v těchto místech se nachází záliv Fundy, o kterém jsme mluvili v souvislosti s největším přílivem světa v minulých hodinách. Kanada hraničí pouze s jedním státem a to jsou Spojené státy americké. Když se podíváte na mapu nebo tady na tuhletu mapu, tak vidíte, že ta hranice je téměř rovná. Jsou to vlastně geometrické hranice, astronomické jsou podle poledníku a rovnoběžek, je to podle 49. rovnoběžky, je vlastně velká část mezi Kanadou a USA a potom je to tady na Aljašce 141. stupeň západní délky, takže 141 stupňů západní délky a 49 stupňů severní šířky tvoří velkou část hranice. Je to nejdelší hranice mezi dvěmi státy vůbec a zajímavé je, že to není hranice, která je vojensky střežena. Je to proto, že Kanada i USA spolu vycházejí velmi dobře, takže nepotřebují mezi svou vojensky hlídat hranice. Povrch. Tak, povrch Kanady. Velkou část povrchu tvoří kordilery, tvoří zhruba třetinu území. V kordilerách se také nachází nejvyšší hora Kanady, Mount Logan. Můžete si najít, kde leží a jakou má nadmořskou výšku. Je to druhá největší hora Severní Ameriky. Ty kordilery byly vytvořeny nebo vznikají díky podsouvání nebo srážce dvou litosferických desek, kdy tady tichoceánská deska a severoamerická deska se přibližují. Je tady hraniční pásmo. Ještě se k tomu dostaneme podrobněji, až budeme mluvit o Spojených státech amerických. Takže takhle, tak jenom stručně. Střední část tvoří nížiny a takové ploché roviny. A ty nížiny a ploché roviny v té střední části mají velký význam pro klima, protože dochází snadno k pronikání studeného vzduchu, tedy z arktické oblasti až velmi hluboko do pevniny, až velmi hluboko do velmi nízké zeměpisné šířky. Tady ta východní část se nazývá kanadský štít. Tady to vidět, takže tady toto je kanadský štít. To je vlastně geologická struktura, je to nejstarší geologická část Severní Ameriky. Je to oblast zhruba kanadského arktického souostroví nebo jeho části až po velká kanadsko-americká jezera a poloostrov Quebec. A Hudsonův záliv je vlastně snížení na toho kanadského štítu, takže jsou to velmi staré horniny, nejstarší část Ameriky. A Hudsonův záliv je sníženina tady toho kanadského štítu. Tak, takže to máme k povrchu.
podnebí. Tady máme roční srážky. Když se podíváte na srážky, tak vidíte, že srážky jsou vyšší při pobřeží. To je logické, protože oceán má vždycky vliv na to, že v blízkosti oceánu jsou srážky. Ale když srovnáte západní a východní pobřeží, tak je tady velký rozdíl. Tady máme západní, východní pobřeží. Vidíte, že na západním pobřeží ty srážky tvoří pouze velmi úzký pruh. Můžeme se zamyslet nad tím, proč. Souvisí to vlastně se srážkovým stínem Cordillera, kdy tady dochází k výstupu vzduchu, vznikání oblak a vypadávání srážek. Za Cordillerami potom vzniká oblast srážkového stínu, ty srážky bývají jenom patří k těm nižším. Srážky za polárním kruhem jsou také velmi nízké, tady to se vlastně dostáváme do oblasti té arktické tlakové výše, nebo kanadské tlakové výše a v té tlakové výši jsou vlastně ty mrazové pouště. Tady od Atlantského oceánu postupně ty srážky směrem do nitra kontinentu ubývají. Ještě jsme si říkali, co se týče teplot, tak vlastně ten studený, tady nemáme teploty, tohle to jsou srážky, ale ten studený vzduch velmi hluboko teda proniká do pevniny, naopak velmi obtížné je proudění ze západu. Tady to západní proudění vlastně naráží na hradbu těch Cordiller, takže západní proudění směrem na východ je hodně omezené. Ještě tady význam mají oceánské proudy, ale tady asi nemám, bohužel. Takže ten, to klima ovlivňuje ovlivňuje hlavně studený labradorský proud, který teče tady v těchto místech, takže studený labradorský proud. Já jsem tady dala pro srovnání dva klimadiagramy, to klimadiagram Prahy a Winnipegu, oba jsou zhruba na 50. stupni severní šířky, takže velmi, velmi podobná zeměpisná šířka, i ta nadmořská výška zhruba odpovídá, ale když se podíváte na roční teploty v Praze a na roční teploty Winnipegu, tak vidíte, že tam ten velký rozdíl a je to hodně dané právě tím labradorským proudem a tím, že na Evropu má vliv golfský proud. Tak, vegetace převažuje, nebo v té severní části se nachází tundra, to je tady ta fialová část, suchá, chladná, potom jsou to tajgy, to jsou tady tyhle ty modré, tajgy jsou jehličnaté, najdeme tam bobra, medvěda. Jižní a jihovýchodní část zabírají listnaté lesy a smíšené lesy. A potom tady tohletu, tady ten střed, jih ve střední části, tak je to, tady zasahují prérie. Tady v těchto místech máme horské oblasti, protože se nacházíme v Cordillerách. Tady nemám mapu, ale když se podíváte do atlasu, tak zhruba jednu polovinu Kanady, to je tu severní část, tvoří půda permafrost, je to trvale zamrzlá půda. Takže velkou část, polovinu, více než polovinu, nebo zhruba polovinu Kanady tvoří permafrost. No a ještě vodstvo. Takže Kanada je velmi bohatá na různé vodní toky. Je tady velké množství jezer. Kanada má na plochu asi největší množství jezer vůbec. Z těch nejznámějších je to Velké medvědí, Velké otročí jezero, Vinipešské jezero, no a potom je to soustava kanadsko-amerických jezer nebo také velkých jezer. Ty jsou podrobněji tady. A jsou to hořejší, Michiganské, Huronské, Erijské a Ontario, s tím, že Michiganské a Huronské jsou ve stejné nadmořské výšce, takže se někdy považují za jedno jezero. Michiganské jezero jinak je jezero, které se celé nachází pouze ve Spojených státech amerických. Mezi Erijským a Ontariem se nacházejí Niagarské vodopády, velmi známý přírodní úkaz. Z řek je asi nejvýznamnější řeka Svatého Vavřince, která právě vytéká z velkých kanadsko-amerických jezer a ústí do zálivu Svatého Vavřince. A potom je to řeka Mackenzie, která teče tady na sever do severního ledového oceánu. Tak to nám, myslím, že stačí k tomu přírodnímu úvodu, takže já se těším na příští online hodinu, kdy se uslyšíme naživo. Naschledanou.